upozornění na tvoji ignoraci. Souboj proti hlavě, utkání, přežití v izolaci. Neustále vnitřní nutkání, změna v tvojí intonaci, výměna genetických informací. Ticho, klid, rozbitá gramatika, zelená a další látky, potenciální apatika. Vrátit se sakra o pár měsíců zpátky, plíce plné dýmu, astmatika. Přední příčky kandidátky, tutoriál na uházání oprátky. Ticho, klid, hledání cesty pryč, když jsem nic nebo tak trochu obyč. Když je pár minut po půlnoci, vyblíkám se z tvojí moci. Pohřbívám negativní emoci, léčím se z lásky, nemoci. Ticho, klid, poslední loky, do postele ulehám, kupředu nikoli dozadu kroky. Deska těsně po přehrání, moje poslední tobě věnované sloky. Porušení zákonů, chování prudce nelegální, slib, že to bylo moje poslední zaváhání. Zvedám se z týhle emocionální stoky. Neříkej mi, co mám dělat. Stejně tě neposlechnu. Neříkej mi, co mám dělat, vždyť já se jen držím svého snu. Cesta je dlouhá a jsou na ní fakapy. Dělám chybu za chybou. Ale prostě nebudu dělat ústupy, nebudu hrát si na nevinou. Cesta je dlouhá a jsou na ní fakapy. Měním pravidla noci. Cestuji daleko, čekají mě přestupy, protože nejsem v tvojí moci. Neříkej mi, co mám dělat. I když bych tě ráda poslouchala. Spojila naše hvězdy v souhvězdí, těžkosti za hlavou nechala a netrápila se žádnou starostí. Věčnost jsem na tebe čekala, teď vím, že ty nejsi ten, co mě z propasti vyprostí. A poslední hlídka z tábora. Svítá, i když já jdu teprve spát, hlídám tábor před všemi nočními běsy. Svítá a jen pravdu dnes chci znát. Hlídám tábor a všechny okolní lesy. Už před ní nemůžu dál utíkat. I když je tak těžké ji snést, s tou temnotou denně se potýkat, tíhu všech problémů světa na zádech nést. Svítá, ale na západě. Žít každý den, to je teprve výzva, protože nevíš kdy, i ty budeš na řadě a život přestane být bezva. Už předtím nemůžu dál se schovávat. Zabalím tebe a mě do deky. Jednoduché lásce budem se oddávat. Potůčky slz navždy odplaví se do řeky. Tímto se s vámi loučím a chci ukončit moje vystoupení nějakými pozitivními verši. Proto jsem našla jeden z mých asi nejšťastnějších, řekla bych.